tak to brát nebudete. Přátelé, jenom chci připomenout, že na Moravě se takhle dobře jako my teďko nemají, což není nic, neděláme špatně, jenom prostě se stalo, co se stalo, všichni to víme. A my jsme tady dělali ten rozhovor s tou novou, z toho důvodu, že jsme chtěli pomoct. Nabídli jsme 250 tisíc a vy jste se k nám přidali a teď už je tam asi 400, za to vám strašně chceme poděkovat. A v žádném případě, ale opravdu přiznám, v žádném případě na vás nikdo nechce tlačit, ale dostali jsme ještě jeden nápad. Dneska máte na rukou čipy. Všechno, co vám tam zůstane, si můžete nechat do 14 dnů vrátit. Když byste tam nechali 30 nebo 40 korun, 100, 150, kolik chcete, my ty peníze vezmeme a přidáme je k těm penězům. Co vy na to? Máte dobrý srdce. Těch příběhů, který přišlo ten e-mail nadace@smarekstracený.cz bylo desítky, byly smutný, dojemný a myslím si, že to, co teď uděláte, má velký význam. Moc vám za to děkuju. Jestli chceme mít klid, jdeme přes výmoly, zatím nic nebolí, přes hory, přes řeky, pro naše doteky dá. Můžu to nechat na vás? Naše cesty rovný. Letíme jako střely, rychleji než bychom měli. Jakou cestou víme, tak prospou bloudíme. Prosím ještě jednou, je to na vás.